jarní rozpuk lásky je tady. Horoskop na duben roztančí srdce několika znamením zvěrokruhu. Ponořte se do mé astrologické předpovědi a nechte se okouzlit tím, co vám hvězdy slibují na poli vášně a intimností. Tak jak, kozorozy? Už jste se postarali o celé své stádečko? A všímáte si toho, že si na to všichni zvykli a berou vaši starostlivost jako samozřejmost? A co takhle zase jednou myslet na sebe? Zasloužíte si totiž taky trochu péče, tak se nebojte si o ně výslovně říct. A teď něco pro vás nezadané kozorohy. Jojo, máte jasnou představu o tom, jaký by váš partner měl být. Ale co když je ta představa úplná fantasmagorie? Možná byste měli ubrat a začít přemýšlet realisticky. Jinak budete sami ještě dlouho.